Nevím, jak mám dát ty ruce, ty. Jak? Čau lidi, já vás zdravím u dnešního videa. A dneska si dáme malou challenge. Tyjo, challenge jsem nedělala už strašně dlouho, hlavně make-upový. Tyjo, nevím, a nikdy naposledy jsem nějakou dělala snad to The Power of Makeup, ale to už je asi tak 5 let, ty bláho. Každopádně, tenhle ten nápad mi vnukla jedna moje sledovatelka, zdravím a děkuju, která právě říkala, co udělat jako nějakou challenge zajímavou. Navrhla mi poslepu, což samozřejmě bude taky, že se budu líčit bez zrcátka, ale to si dáme až příště. Ale mě víc teďko táhlo vyzkoušet, jak se nalíčím pomocí levačky. Jelikož jsem pravák, tak logicky tou levačkou to bude horší, ale jak to bude strašný, to ještě uvidíme. Kdo by se ptal na tyhle ty náušnice, na tyhle ty nádherný, třpěť vidíte to, jo? To je prostě nádhera, já jsem straka. Neuvěřitelná straka. Tak tady máte Instagram, kde si tyhle ty náušnice můžete pořídit. Mimochodem, bude na Instagramu soutěž o náušnice, dle výběru, jo? Takže mě nezapomeňte sledovat. No a jdeme na to. Pleť už mám připravenou, to mám samozřejmě už namazenou z rána. Mám tam hydratační krém, mám tam ochranný krém. Počkejte, nemám. Tohle to je docela dost blbý. Já mám s touto značkou sice spolupráce, ale tady to absolutně nebyl vůbec plánovaný záběr. Jako já jsem se zapomněla namazat, tak já jako rychle běžím. A tohle je ten krém, co jako já teďko použiju, jo. Já jsem právě nad tím teďko přemýšlela, jsem šla po schodech nahoru, jsem si říkala, ty vole, to bude něco smrt, jako. Já jsem to úplně náhodou zapomněla. Více asi se dozvíte spíše na vlastně ve samotném videu, protože já teďko testuju ty produkty společně s mojí ségrou, která vám srovnou uvedu do děje, abyste věděli, o co go, která má aknózní platí, když já teďko mám tady jako beděry fakt jako slušný, jo, vidíte to, to mám moje z roušky, jo. Nemám ale tak problematickou jako moje sestra a ona právě má ten samý krém, má ještě odličovač a má tam čistící pěnu, vlastně to samý, co já, akorát já tam mám ještě takový sérum na noční, na liftingový. A my spolu natočíme pak video, kde vlastně každá řekneme svoje dojmy, takže to uvidíte na dvou různých typech pleti. Jak to vlastně fungovalo, jak si s tím která sedla, jo, protože pořád je to o tom, že prostě každý máme jiné preference a takhle a jinak co sneseme. A on nás právě chrání před stresem, předčasným stárnutím, teďko super, teplotními šoky, jo, to je teďko právě v té zimě, že jo. Že jste v autě třeba v teple, nebo takhle vylezete ven, hele, a zima a bum. Jo, když v létě taky, že jo, jste ve vedru a přijdete do klimatizované místnosti. Chrání to i před AR zářením? Já teď nevím, který je to záření, ale to záření z počítače, tak mám teďko přesně řeknu, to bych si tady vymýšlela. Jelikož já sedím u počítače každý den, celý den, tak pro mě je to obzvlášť velice vhodné, jenže já bych si tím musela fakt natírat celá. Ještě poslední informace, 100% přírodní česká značka, takhle, ale více o tom budu mluvit spíš v tom samostatném videu. Samozřejmě na to budete mít slevový kód, ale ten nebude platit pořád, ten bude platit vždycky jenom třeba jenom 3-4 dny. Ale ještě jo, to jsem zapomněla. Ale jo, já to řeknu. No protože víte co, já to video ještě jako nevydám, protože čekám na vlastně výsledky mojí ségry, která ten krém, ty produkty má teprve asi 3 dny, takže musíme počkat tak aspoň 14 dní, jo, takže dřív jak za 14 dní to nebude. Každopádně, no hele, ten kód bude tedy dřív, tak já vám k tomu teda něco řeknu, ale v rychlosti. Jak jsem řekla, 100% přírodní, s respektem k zvířatům, česká značka, tohle to je teda ten ochranný krém, více o tom si můžete přečíst právě na stránkách. Já mám ještě intimní mycí pěnu, mám tam pak liftingový sérum, čistící pěnu, kterou si čistím obličej každý ráno a večer, vždycky před namazáním. Ale pozor, nejvelký pozor. Vlastně tam si můžete koupit vzorečky, jo? Takže se fakt malý pytlíčky to, těch produktů, takže si nemusíte rovnou kupovat tenhle ten krém, že jo? Ale můžete si koupit třeba pytlíček za pár korun, ale taky si počkejte radši na tu slovo, ať ušetříte, že jo? Ale je to vždycky dobrý, že jo? Ušetřit nějaký ty koruny. Kor v téhletý době, co si budeme povídat, udělejte si nějaký ten košíček a pak až řeknu, hele, sleva od teď do teď, tak to můžete využít. A to jsem se takhle rozpovídala, ale tohle nebylo plánované. Já vím, že to teď vypadá jako strašná náhoda, jo, ale vůbec neplánovaný, ale rovnou jsem vám to tady o tom něco pověděla. Jestli jednou nebouchne srdce, tyjo, z toho kofeinu, co piju poslední dobu, tak nevím. Tak a jdeme teda na to, jdeme na tu challenge.
Jsem strašně zvědavá. Úplně už teď se bojím. Jako první použiju moji oblíbenou podkladovou bázi od značky Berry M. Ta zmírňuje pory, jemně vyhlazuje, matuje, obsahuje vitamíny dokonce a taky díky té zelené barvě mírně stahuje červenání. Nestáhne vám úplně takovýhle ty mega pupínky, to ne, ale takový toto jemný začervenání to vám stáhne. A vidíte, že ona není vidět, že to není úplně zelený. Dobře. O, tak tohle to je úplně co jiného. Vidíte, že ona není na té pleti vidět, ta zelená barva, jako třeba u zelených korektorů. Takže třeba, když chcete jít na nákup, ale třeba jste mírně začervenalý a nelíbí se vám to. Jo, máme někdy ty dny, ale dneska se necítím, dneska jsem moc červená, i když jste červená vlastně furt stejně. Ale my ženský to prostě někdy vnímáme víc, že jo? No, tak můžete použít tu bázi a normálně jít ven, hele. A, to je divný. Ale zatím je to dobrý, hele. Právě tady kolem toho nosu. Tady mám 3 takový velký pory a tady asi 4 díry tam mám. To je hrozný. Bych měla začít chodit na kosmetiku, tyjo. Aby mi něco s tím gezichtem dělali. Jako další použiju můj oblíbený Makeup X1 Cosmetics, který má takový střední krytí. Pupínky dozakryju pak korektorem, jo, ale ono jinak jako na takhle ty zakrývání takových pupínků to není. Je to fakt, když chcete to střední krytí, má přirozený finish, velice můj oblíbený, hlavně, že mi tam konečně sedí ocní, prostě mi sedí jak hrnec na prdel, tyjo. No, mám číslo 2, což si myslím osobně, že to bude tak jako nejžádanější odstín. Jo, že ta jednička, ta je fakt jako hodně světlá. Ale ta dvojka, že tady ta bude taková jako optimální, jo. To je strašně divný pohyb. Oh! Tady místo toho, abych buchla, tak dělám takhle, je to normální? No, kolem tý pusy je potřeba pořádně to zapracovat a udělat tam co nejtenčí vrstvu. Jinak se vám to tam bude všechno hromadit, vrstvit a nepěkně se to tam bude chovat ten produkt. Protože jak furt mluvíte, ty svaly se tam furt hýbou, že jo, tak se tam hýbe i ten produkt a můžete tam mít i prasklinky, jo. Já nikdy, když to přeženu a nedám si záležit, tak pak mám třeba tady takový prasklinky. Tady můžete vidět, jak to stáhlo ty pupínky, jo, že furt jako nejsou tak jakoby bum, jo, vidět, ale pořád tam jsou, takže pokud vám to nevadí, v pohodě, jo, někomu to nevadí, někdo to chce třeba jenom lehce stáhnout, ale vy, co chcete třeba plně krýt, tak si myslím, že byste mohli být zklamaný. Nebo to můžete normálně používat, pokud máte občas takhle ty, takhle to stáhlo tu, ten větší beďár. Ale pokud máte tyhle ty občasné pupínky, tak si myslím, že to taky můžete použít, tak tomu si jenom pořídíte korektor. No, zatím to jde, ale je to strašně nepohodlný. Ty kráso. Nevím, proč mám furt tendenci mít takhle ruku. Jako další korektor, též X1 Cosmetics v pumpičce. A ten nám potočí. Teď to zatím jde, hele. I když je to furt takový hrozně divný pohyb. Tak zatím jako to jde, ale uvidíme, až budu malovat obočí. A linky, a stíny, a všechno tohleto, jo? To teprve bude bombička. Au! Já nechci mít korektor v očích. Jako podrmuji oblíbený sypký od Nabla. Ten je skvělej. Se nejvíc na něm líbí to, že on není úplně bílý. On se zdá, že je bílý, ale spíš jako mléčný, krémový, že úplně bílej není, jo, a hlavně ho stačí trocha, já mám už nějakou chvíli a používám ho tímhle tím způsobem pouze, já furt ho tady mám, mraky, to je můj oblíbený způsob fixace make-upu do prčic, to je hrozný. Mě hrozně vytáčí ta moje pravačka. Že furt je tady tak jako, nevím, co s ním mám dělat, jako jo, co obvykle dělám s levačku, já nevím. Na kontrování použiju tuhletu paletku od značky Essence. Konečně jsem si pořídila i ten světlejší odstín, protože kdo jste mohli vidět v létě video, nějaký konci srpna mám pocit, tak jsem vlastně dělala to video líčení s kosmetikou do 100 korun, tak nějak, a já mám pudr v oku. Au. Tak tam jsem používala tuhletu druhou tmavší, tam je jenom 2 odstíny. A protože jsem byla opálená,
jsem byla opálená. To furt nemůžu tomu věřit, že jsem někdy byla opálená. No a tohle ta tmavší, tohle ta světlejší. A teďko jsem si na posledním kurzu den, ne v ten den vlastně, jsem si koupila, abych tam měla pro holky na kontrolování pro ty světlejší typy. A ta je fakt dobrá. Jak ta paletka, tak i ten odstín. Pec. Uvidíme, jaká pecka to bude teďko, hele. Ježiš, to je hrozný. Už chápu, proč si říká, že levačku je to jak od cizího. Je to nemotorný, zmatený, neví, co to dělá. Bej tahle levačka chlap, tak ho hned vyprovodím ze dveří, ale jako rychle. Já nevím, co dělám. Jako ten odstín je dobrý takhle, ale takhle mu zrovna dobrou reklamu nedělám tomu produktu. Já nejsem schopná na to netlačit. Já na to musím tlačit, abych měla pocit, že se vůbec z té hlavy dotýkám, tyjo. No, tak snad nějak to je, tyjo, ale to je děsný. Tam tady trošičku jenom na nos. Ne, že bych si chtěla nos konturovat, to vůbec ne. Jenom tam chci, aby tam byl nějaký stín, aby ten nos nebyl jednobarevný. Jako tvářinku použiju tež od Essence a odstín B-Fitting. Essence mě velice dobře překvapila, já jsem fakt roky a roky jsem to nepoužívala. Takže jak jsem teďko točila, jak jsem to teďko, ne, už to nějaká dobrá, že mě přijde, že to bylo před chviličkou. Tak jak jsem teďko použila, tak jsem byla fakt jako nadšená. Jako poslední použiju rozjasňovač a je to vlastně to poslední, co tak nějak zvládnu, protože teďko, hned potom, jdu na obočí a pak na oči. A to bude velký špatný. Jo, tohle by šlo. Já jsem tam dala moc pudru. Čekat. Zachráním. Hele. Trošičku stáhneme pudříka, hele. Hned to půjde. Jo, to se někdy může stát, že pokud si třeba koupíte nějaký produkt, dejme tomu plácnu rozjasňovač, jo. A teď, hele, swatch, super, výborný. Vezmete si ho domů, nalíčíte se, uděláte si třeba baking, dáte si víc pudru na ten obličej. A teď se tam špatně chytá, to se může stát, jo, jak je to tam hodně vyhlazený, jo, je tam ta pudrová vrstva, tak se to stane, mně se to děje taky. Tak taková záchrana, lehce takhle navlhčit ten obličej, aby se trošku stáhla ta vrstva pudru. A tady je to už horší. Ten rozjasňovač budu mít úplně všude, ty. No tak to je síla, tohleto. To se nedá, mě normálně bolí ruka, ty. Mě úplně bolí prsty, já nechápu, jak to dám. Jako jsem zvyklá, já vím. Pravačka je prostě zvyklá, teď, ale to prostě tu levou neomlouvá. Na obočí použiju Foolproof Brow Powder, můj oblíbený. Je to číslo 5, což je pro mě naprosto ideální. Naprosto ideální odstín. Já nevím, jak to mám chytnout, jo. Já si myslím, že to levý obočí ještě tak jako nějak půjde, nebude to úplně nějaký jako nějaký zázrak. Ale myslím si, že to bude jednodušší, než malovat to pravý, to si myslím, že bude horší. A není to tak špatný, ale necháváme dne před večerem, že? Nevím, jak mám dát ty ruce, tyjo. Jak to můžu dávat pravačku? Jak můžu se tady křížit ruce? Já to prostě... Ty kras. Ty, ale malám jsem si teda tam vydřela díru teda. Jsem na to tlačila, aby mi to nikam nehlo. A sakra, a už mi to ujíždí, tyjo. A ne, ne dolů, nahoru. Opět ta ruka si dělá, co chce, ty. Ty vole, co mi to udělalo? Proč mi jde ta ruka tak dolů? To je hrozný. Ty vole. Ty normálně, fakt si to normálně zkuste. Fakt si to zkuste. To je
Nejenže to nemotorný, ale je to divný. Je to hrozně divný. Jako ono se říká obočí, že jsou sestry, nebo jako, že ne, nejsou to dvojčata. To je jak nastrčená kukačka tohleto. Prostě to není ani příbuznej. Já to kašlu, já to nemám nervy, ale mě mi bolí ruka. Na oči použiju tu druhou paletku, kterou jsem použila na kontrolování, ale to tmavší. A třeba se mi konečně podaří namalovat to pravý oko tak, jak chci. Protože když si maluju vlastně pravačkou levý oko, tak se mi vždycky tady ta část tak krásně povede, že to je tak pěkný. Ale tady to pak musím upravovat, že to jde jinak ten stín, než bych chtěla. A to se fakt snažím, tak třeba tentokrát se mi to povede. No, tak tady to ještě horší. Výborně. Ach, můj bože, to je strašný. Si dělám takový to své oblíbený klasický líčení, který dělám, když někam jedeme třeba a nechci nic extra vymýšlet. A prostě jaký toto univerzální, jo. Jsem byla velice naivní, že se mi to tady podaří, ale vůbec tady je to ještě horší. Já nevím, jak mám, no hele, tak takhle, jo. Takhle natočit tu ruku. Au, ty vole. A teď použiju jeden úplně uchvatný stín, krémový stín. Ten je úplně bombastický, úžasný, nádherný. A já jsem ho použila na ségru, když jsem jí líčila. Ty se na to. Já, to je, no jasně, to je ono, pojď do mě. Pojď tam. Tak. Jestli jste viděli to video, líčím ségru tak, jak to nesnáší, protože ségra je úplně jiný člověk, než jsem já. Tak jsem tam ten stín právě použila. Ten můžete použít normálně i jako základ, jo? Když chcete udělat třeba nějaký fakt jako lesklý líčení. Tak použít tohle jako základ, že vám to nádherně zaschne. Takže se vám na to hezky ty stíny uchytí, ale tady se to moc nedaří. Já nevím, ještě blbě vidím, takže pecka, jo, tady. Jo, díkem. Prostě moje dítě chodí doma nahatý. Mě je tady zima a ona chodí nahatá. Teďko používám tenhle ten rozjasňovač, co jsem dala na tváře. Jo, vidíte, že takhle, když vlastně pod ten nějaký lesklý stín použijete třeba nějaký takhle lesklý základ, jako bázi a takhle krémový stín, tak rázem to je úplně o něčem jiným. Hele, to je... Bože, tohle miluju, koukejte na to, to je prostě úchvatný. Když chcete ten jas ještě víc podpořit, tak prostě je potřeba pod to něco dát. Teď použiju tekutou linku od Kat Von D. Tahle ta linka na mě ze začátku dělala dobrý dojem, ale velice rychle ten dojem zase opad. Ta zamilovanost do toho, protože ta pigmentace už tam není tak vysoká a to ji nepoužívám zase tak často a tak dlouho, aby ta pigmentace tam nebyla. A hlavně to furt skladu samozřejmě štětečkem dolů. Ale bohužel prostě moje nejoblíbenější tekutá linka, vlastně fixka, je ta od L'Oreal Flash Cat Eye, protože to je bomba. Ta mi vydržela dlouho, nádherná pigmentace, tady mi přijde, že se fakt postupem jako ztrácí a že se jako hůř chytá na to, no hele tyjo. Oh, ty vlastně vypíchnu oko. No hele, a už to začíná, nevím, jak dát tu ruku. Tak, základ mám. Takhle to dělám vždycky, že si nejdřív vymaluju ten vnitřek. Chvilku počkám, než to zaschne, protože kdybych úplně zavřela oči, jak se to obtiskne. Počkám, až to zaschne. Jak má to zaschne, tak maluju dál. A ta anténa tady jako co prostě. To nemůže prostě chvilku spolupracovat. To je normální maturita, ty vole. To je maturita. Ho, ho, ho. Ty vole. Tak pojď, pojď mi, pojď. Nakocaj! Ale ještě to není vybarvený. Ještě to není vybarvený. A ještě musím druhý oko. No,
je ono, hele, to je ono, to je prostě tady to nejde. Dobře. Tam není úplně perfektní, ale je tam. Tak teď jsem to dodělala. Ale je tam. Vypadá jako linka, když jsem se to učila. Jo, a to jsem to malovala praváčku, tak takhle nějak to vypadalo, když jsem s tím začínala malovat tenhle ten způsob linek. Ale tady to je boj. A! Tak to ne, tohleto. Ne. Narty použiju teďko moji novou rtinku Superstay od Maybelline z kolekce Marvel, teďko použiju Spidermana. Jo. Terča, když to viděla, tak to byla úplně nadšená, protože ta Spidermana miluje, hlavně Spider-Woman. Protože, já nevím, jak moc to sledujete, ale je vlastně film, nebo pohádka, animovaný film Spider-Man a paralelní světy a tam vlastně i Spider-Woman. A tu Verča úplně miluje a má i oblek, jo, tý holky. No, takže tady zjistila, jako, že mám takovou rtinku, tak ta byla nadšená. No, ale... Nechtěla jsem použít nude rtěnku nebo takhle, protože to by bylo až moc jednoduchý, tak schválně jsem právě vzala takovouhle. To se, já jsem ji ještě nepoužila, teďko jsem ji teprve rozbala, ale jsem zvědala na ní. Hezká, oh, to je krásná. Ale furt mám nutkání to chytnout do té druhé ruky. Prostě nevím, jak tu rtěnku uchopit. Prostě nevím. Ale to je nádherná červená. Ale teď jsem si všimla, že já nemám namalovaný řasy. Tak jo, to by bylo z dnešního videa všechno. Jako upřímně, čekala jsem, že to bude mnohem horší, ale jako ta pravá strana, to je úplný mordor, to je hrozný. Malovat to. Rty, myslím, jsem, že celkem ušly. Že je to celkem fajn, tady jsem tam, je to uhnutý. Jo, ale fakt jsem se snažila. Linky, to radši nebudu ani komentovat, jo. Pravý obočí, to mi tady úplně nějak divně ujela ruka, mě to furt šlo. Měla jsem tendenci jít s tím nějak takhle dole, já jsem hlavně nevěděla, jak mám ten štětiček položit. Já jsem myslela, že ho mám správně a zjistila jsem, že je úplně jinak tam je. Ale fakt to bylo strašně divný, protože já jsem nevěděla, jak mám tu ruku dát, já jsem to prostě nevěděla. A hlavně ta bolest, ty blázne, to bylo něco, takže jako doufám, že nebudu mít zítra nějakou svalovku, nějak na božinu ruku, ale vůbec bych si nedívala, protože jsem tam to byla fakt slušná bolest. Já jsem se tady musela dělat normálně toho pauzy a promasírovat tu ruku, protože to se nedalo, tyjo. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, nezapomeňte mě tady sledovat, nezapomeňte mě sledovat i na Instagramu, kde bude soutěž o právě naušnice, bude tam ten kód na tu přírodní kosmetiku a plno zajímavých věcí tam teďko bude, no. Mějte se hezky a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau.